Recenze týhle nový hokejky Oxdog Hyperlight S27. Vzal jsem si na recenzi tuhle tu Hyperlightku a proč? Protože mě zajímá, proč se ty lidi pro ní vracejí. Technické parametry týhle hokejky. 27 tvrdost, dělá se ve 101 a ve 103. Má i tvrdší sestřičku 25, ta se dělá ve 103 a v oválu. A má měkčí sestřičky 29 a ta se dělá ve své oválu i v kulatý variantě. Stačí potom sledovat u nás na stránkách. To znamená, seženete 29, 27 a když už jo, někdo potřebuje super tvrdou, tak tu 25. Tato konkrétně je 100% karbon, to znamená Hyperlight S27 je 100% karbon, docela dobrý karbon. I z toho důvodu my jsme navážili u té 101 191 gramů. To znamená, kdyby to byla 96, bychom to porovnávali, tak se bavíme, že to bude pod 190 gramů. Konkrétně bych řekl, že to bude mít tak 187 gramů. Čepel je na tom nasazená Optilightka, PPčková, v tomhle označení MBC, co znamená, že tady má ten karbon. Oficiální udávaná váha u té čepele je nějakých 67 gramů, 66, 67 gramů. 66 je udávaná, 67 jsme většinou navážili my. Každopádně je to hodně lehká čepel. Omotávka, klasika na těchto hokejkách, ultralight. Zásadní. Vzal jsem si tu hokejku na hřiště a co mi řekla na hřišti? Musím říct, že už jsem ji párkrát testoval, už jsem ji párkrát v ruce měl, takže to nebylo první moje testování, takže jsem věděl, co od ní čekat. Hrozně mě u té hokejky baví to, že když vystřelíte tahem, tak ta hokejka to skvěle schroupe. Když vystřelíte zápěstím, tak to schroupe taky skvěle. S čím má trošku větší problém, je příklep, protože když vystřelíte tou špičkou a ta čepel je docela dlouhá a my máme tady u toho velice úzký úchop, tak ta páka už je velká a už je to docela těžký. To znamená, příklep přes špičku byl pro mě těžší a střela golfem vlastně něco podobného. Protože je dlouhá čepel, tak ta páka na to otočení je velká a tím, že vy máte úzký úchop, tak musíte vyvinout větší sílu, což je nevýhoda u střely golfem u téhle hokejky, že to nefunguje tak hezky. Ale, a to ale je to důležitý, ta hokejka není vyvinutá na to, aby se s ní střílil golfem, že zasínáte světla, ale je vyvinutá na to, aby se s ní vystřelo perfektně zápěstím a perfektně tahem. A to fungovalo super. Můj pocit z téhle 27 byl, že je měkčí než 27, ale je to daný tím, že jsem testoval 101. Na mě je 101 dlouhá, ale zvládnout se to dalo. Na druhou stranu možná, že ten příklep pramenil z toho, že ta hokejka byla dlouhá. Každopádně, máme ty hokejky skladem. Přijďte si je k nám vyzkoušet a dejte nám zpětnou odezvu, jak vám ta hokejka padla do ruky. Díky za sledování a těším se příště.